Sníh na dětských tváří a bezstarostné úsměvy dospělých byly k vidění v sobotu 12. září během svatováclavských slavností na Dobřížském zámku. Všechny děti měly při příchodu jasný cíl, a to soutěže a pohádková stanoviště ve francouzském parku, kde pro ně Aerobic Studio RL Dobříž připravilo úkoly na téma Zaskotaj se s písničkou. Děti tak nadšeně a doslova bez hlavy malovali, skákali a modelovali. Nejvíc mě bavilo přeškolovat ty provaři. Jednak si pochvaluju to počasí, to se nádherně teda povedlo. A jednak tady se synem jsme si půjčili zbroj. Kluk měl helmu a senzačně jsme se zašarmovali, to bylo vůbec nejlepší. My jsme toho zatím ještě moc nenaštívili, tě jsme před chviličkou přišli, zaujalo nás teda nejdřív malování na obličej a jinak jsme si teda prošli už soutěže, co se týká aerobiku Dobříž. Na své si přišli i hosté, kteří chtěli více klidu a pohody. Během již 15. ročníku svatováclavských slavnostech nechyběly ani speciálně upravené zámecké prohlídky, během kterých nechyběl hudební doprovod v podání základní umělecké školy. I na nádvoří zámku byl připraven bohatý program spolu s prodejními stánky, v kterých bylo možné zakoupit nejen suvenýry, dekorace, ale třeba i ochutnat rybí pochoutky. Dneska vám můžeme nabídnout kapří hranolky, grilovanýho pstruha anebo uzenýho kapra. Já jsem navštívila tady rybí stánek, akorát, protože jsem přijela pro příbuzné ze Slovenska a ty navštívili úplně všechno. Svatováclavské slavnosti se tak staly opravdu vrcholem turistické sezóny na Dobřížském zámku. Pro Dobřísko aktuálně Kamila Paulová.